Tak jo. Já se to jenom natočím a to takhle máš ten vždycky. Tak lidi, pomocí kabelů jsme auto nastartovali konečně. Já jsem ještě ani neudělal úvod, protože jsem nevěděl, jestli to vůbec bude fungovat. No, nahřívá to ještě, ale funguje to. Já vám, a evidentně se mi něco stalo s výfukem, protože to má velice zajímavý zvuk. No, ale jsem rád, že to funguje, tyjo. Já jsem se bál, že to nepůjde třeba nějak, ale dobrý. To je motor. Tady táta odjíždí se svým autem. Ty krása. No, tak tyjo, to jsem rád, že to jede. Jinak půjdeme se s tím ještě projet. My se teď budeme najíst, necháme to běžet. Nějak se to klepe, ale nevím proč, docela dost se neklepalo, takhle myslím. No, já se budu podívat jenom, jestli třeba to něco neukazuje, ale joha, to nejde display. No tak to je skvělý zjištění. No nejde ten, no super. Něco v tom mlátí. Ale otázka co, když ten výfuk je zrezlej, to je hrozný. Auto musí kompletně předělat. Tak já se vám ozvu, až se najíme a až se budeme projet. Tak lidi, ještě než se budeme projet, jak vidíte, jak už jsem s tím tady vyjel, tak vám chci něco říct. Tady ještě k tomu, co jsem tam našel, tak ano, je tam díra ve výfuku, takže pojedeme opět samozřejmě legálně, protože nepojedeme po veřejný tý komunikaci, jak se to zase jmenuje, sakra. No, chápete. A nevím, no. No a nejde mi tam ruční brzda, což je taky super, to jsem vám už ukazoval, takže jsem se tam musel dát kamen, nebo spíš táta, protože já jsem s tím sjel. A pojedeme legálně, protože pojedeme po louce. Jak tady tátovo auto. A tady, kdybyste chtěli nějaký luxusní stylový nábytek, tak nábytek Lord České Budějovice. S tímhle autem jsem vlastně driftoval v tom videu jednom. Jinak poslechněte si ten zvuk toho auta, to je úplně skvělý, jo. Jenom přišel táta mi nabídnout nějaký jídlo, ale teď poslechněte si ten krásný zvuk. To je krásný. No. Škoda, že se s tímhle nesmí jezdit. Jinak, ještě nemám hvězdu, nebo mám ji doma, ale když jsme byli jednou v myčce, tak mi to tu hvězdu urvalo, protože jsem blbej a zapomněl jsem ji sundat, i když ona vlastně ani nevím, jestli jde sundat. No a našel jsem ji, prosím vás, tady, když byla zima a bylo to zasněžený a sundoval jsem tady z toho sníh, tak tady ležela ta hvězda, to jsem nechápal. A jinak je to C270, to nevím, jestli víte. No, takže teď už se uvidíme opravdu u toho, nebo doufám, že se nic nestane u toho, až se budeme projet. Takže tak. No. Už to točí, jo? Tak lidi, už jsme tady na louce, natož to takhle, že jsme tady legálně. Natož to. No. A jdem se projet a tady už uslyšíte. Ono to neostří, dobrý. Dobrý už je to. No teď neč mě. A jdem se projet teda. A má to krásný zvuk, jak už jsem vám natáčel předtím, toč mě. Já pojedu tak nějak normálně.
ať se to auto ještě nerozpadne, protože přece jenom už je to starý a není to zrovna v nejlepším stavu. Tohle je z roku 2000, ne? 2003. Jo? No takže... 2003. Já se tamhle otočím a ještě se projedu jednou tady. To nevím, jak to bude na tom videu slyšet, jak to ten mikrofon bere, ten zvuk. Blinker nám pořád svítí, ale nesvítí zvenku. Zvenku funguje tak, jak má. Jo, takhle bude vidět řeka aspoň. A radši víc přidávám plyn, aby to nechcíplo, protože baterka už není v nejlepším stavu a aby jsme tu nezůstali, to by bylo trošičku špatné. Já jsem řekl, že pojedu normálně. Už se mi rozzářily oči, jak se říká. A stejně ten motor je potřeba trošku protočit, protože už není na tom nejlíp zrovna. A to tady natáčí okolí, jinak jsme v Doudlebech. A je to tu pěkný. A jsme v pěkném autě, v pěkné vesnici, takže to všechno je, nevím jaký. Jsem se do toho zamotal. Tak teď něco můžeš říct ty. Dobre, to sklo si mělo majit. Jo, on tam není ten voda v ostřichovači, takže to... Drema kýbl. No. V dalším videu, když tak. Řející má kufky, jak má. Zdá spíš třeba. Tak teď ještě nespadnou do řeky a je to super. Trošku to otočíme, jak jsem říkal. Krásně, přidáte ten plyn a má to ještě lepší zvuk. Ale ještě toč, já jenom... Toč na mě. Tak jdem domů, počkej. Ne, to ne. Toč mě teď. Hele, a lidi, teď poslouchejte ještě zvenku, jak to zní krásně. Počkej, toč mě ještě. Já se ještě projedu jednou a pojedem. A lidi, tohle už bude teda všechno oficiálně pro tohle video. To je skvělý. Dobrý, tak to můžeš vypnout, jo? Tak vypínám. Jo, tak lidi, mějte se a zatím čus.